Věrná kopie turínského plátna Kristova pohřební hrubáše je od března vystavena v Kroměříži. Plátno zhotovil mezinárodní tým odborníků přesně podle originálu. Látka byla utkána stejnou metodou jako původní pohřební hrubáš. Pochopitelně v posledních desetiletích bylo provedeno mnoho nejrůznějších bádání, výzkumů. Které se snaží buď to vyvrátit autenticitu tohoto plátna, nebo naopak zjistit, zda toto plátno je oním pravým plátnem, do kterého byl v hrobě zavinut Kristus. Co se však týče duchovního významu tohoto plátna, eh, mohu říci, že je poměrně jedno, jestli to je nebo není pravé plátno. Toto opravdu náleží spíše vědcům a výzkumům. Když jsem navštívil Turín a viděl jsem turínské plátno, byl jsem velmi milé překvapen. Než jsme vstoupili před samotné plátno, které bylo vystaveno v katedrále, byli jsme poučeni, co na plátně můžeme vidět. V místnostech, které byly před samotnou katedrálou, probíhalo několik filmů, na kterých bylo velice dobře a detailně zobrazeno, co znamená které místo trůnského plátna. Když jsme potom s ostatními poutníky přišli před samotné plátno, najednou byla chvíle ticha, četlo se Evangelium o Kristově smrti a každý mohl v tichosti projevit Bohu úctu právě při touto relikví. Pokud člověk chce vidět v tomto turínském plátně důkaz toho, že Bůh trpěl za nás, potom můžeme s jistotou říci, že tyto relikvie mají význam, ať už jsou, či nejsou pravé, a se jedná o originál nebo kopie. O Kristově smrti se z tohoto plátna můžeme mnohé dovědět. Turínské plátno bude v kromě říži vystaveno až do konce letošní návštěvnické sezóny. V expozici je i Longinovo kopí a další relikvie související s ukřižováním.